Aston Martin DB R1 je nepochybně jedním z nejikoničtějších sportovních automobilů všech dob. Tento britský krasavec, navržený pro závodění ve vytrvalostních závodech v 50. letech, dosáhl vrcholu své slávy vítězstvím 24 hodin Le Mans v roce 1959. Největším úspěchem DB R1 bylo právě vítězství v legendárních 24 hodin Le Mans v roce 1959. Za volantem se střídali Roy Salvadory a Carroll Shelby, což ještě více zvýšilo prestiž tohoto vozu. Bylo vyrobeno pouze několik exemplářů DBR1, což z něj činí vzácný a vyhledávaný sběratelský kousek. DBR1 byl pro svou dobu velmi moderním vozem. Nízko položená karoserie, lehká konstrukce a výkonný šestiválcový motor z něj dělali jedno z nejrychlejších aut své doby. Kromě Carrolla Shelbyho se za volant DBR1 posadili i další slavní závodníci jako Stirling Moss. I dnes, desítky let po skončení své závodní kariéry, je DB R1 symbolem elegance, výkonu a historie motorsportu. Jeho cena na aukci se pohybuje v závratných výškách a patří mezi nejdražší a nejvyhledávanější sběratelské automobily na světě. DBR1 vznikl na základě zkušeností s předchozími modely, jako byl DB3S. Jeho design byl neustále zdokonalován, aby dosáhl maximálního výkonu. Srdcem byl šestiválcový motor, který se v průběhu výroby neustále vyvíjel a zvyšoval svůj výkon. Několik exemplářů se dodnes účastní historických závodů, kde ukazuje svou stále ohromující rychlost a výkon. DB R1 je více než jen auto. Je to ikona, symbol a kus historie, který nás i dnes inspiruje. Děkuji za shlédnutí, nezapomeň dát odběr a zítra zkoukni další novinky ze světa rychlých kol.